Jo? Můžete? Chcete pomoct? Jo, se strachem jste se bála. To má hodně lidí. Hlavně starší lidi jako mají strach z těch eskalátorů. Speciálně tyhle hluboký a takový ty rychlý. Takže když zavřete oči, představíte si, že pojedete po eskalátoru. Tak co se mi vás děje? No, se mi vás A je k tomu jako nějaký důvod, který se svírá, když si představíte, že pojedete na eskalátoru? No, já si představím, že pojedete na eskalátoru. Tak říkejte. Si můžete ťukat s náma, vy v obici, kdo co máte. Ťukejte s náma, jenom si v duchu prostě představíte to, co máte vy. Přestože se mi svírá žaludek. Při představě, že pojedu do těch hluby. Jsem ráda. Přestože se mi svírá žaludek. Že pojedu do těch hluby. Jsem ráda. A přijímám se i přesto, že se mi svírá žaludek. Že pojedu do těch hluby. Svírám žaludek, že pojedu do těch hluby. A ještě někdy vás děsí jenom nebo jenom na těch eskalátorech? Tak ještě jednou to zkuste, zavřete oči. Představte si, že jste na tom úplně nejhlubším, který znáte. To je co, to Bčko? No, tak si ho vybavte, pořádně si zkuste, zvětšte si ho, přibližte si ho. Už jako máte nastoupit na ty schody. Jak to je? No, co tam je, kde to je nepříjemné? Že mám stoupnout na ten schod. A kde to je, v těle někde? A co s nimi? Sevřený? Sevřený žaludek, že mám nastoupit na ten schod? No a co se stane, když nastoupí ten schod? Ale to... Co by bylo takový hodně? Jo, jedete už, jo. Už jedete do hluby. Není to nějaký nebezpečný, jedno hluby. Zdá se, že nevíte. Potřebujete to vidět. Tak ještě jednou to zkontrolujte. To jdete ke schodu. Na schody. Jedete do... Co břicho? Dobrý. Jste v polovině už, jo? Furt dobrý. Jo. Je nějaký takový, co by byl takový bobřík od vany? Já to vyzkouším, až půjdu. Vlastně. Když si, když, co myslíte teď, budete se bát nebo ne? Myslím si, že ne. Myslíte, že ne? Tak ještě jednou to zkusíte. Ještě jednou to zkontrolujte. Což tam bude hodně lidí, ale už se tlačí. Děti tam nejsou, jsou opravdu, co jsem nevím. Co jsi se budu tlačit? Nebudu. Ok, děkujeme.
děkuji.